Takže čau lidi, zdravím vás Vasket a dneska vás vítám u našeho už druhého tutoriálu. A v tomto dnešním tutoriálu se budeme zabývat tím, jak dát vlastní skin, ne vlastní skin, je prostě stažený skin do Minecraftu. Jinak upozorňuji, že to platí i na stažený verze a akorát ta nevýhoda je, že v multiplayeru vás nikdo neuvidí s tím skinem. Takže prostě uvidíte akorát sami sebe a okolo, prostě ty, co nemají koupenou verzi. Takže se dneska do toho vrhneme a doufám, že vám s ním pomůžu, takže rozklikneme si Google Chrome nebo prostě nějaký internetový prohlížeč a do Google napíšeme Skindex. Tam jsou dobrý skiny, tam máte i mapy, nebo úplně to stejný, jako jsem vám říkal na Planet Minecraft, tam je to úplně to samý. Ale na Skindexu si radši stahuju skiny, protože se mi to zdá takový lepší, tam jsou opravdu takový epičtější. Takže prostě si tady vybereme nějaký skin. Já nevím, mně se třeba bude líbit ten Strny 01, tak ten se mi třeba bude líbit takový Agent 007. No a tady vlastně už na tom nic není. Já se omlouvám, že mi to takhle dlouho trvá. Minule jste taky viděli, že mi to dlouho trvalo. Já prostě mám pomalej počítač a Bůh ví proč. Takže prostě tady máme takhle ten skin a vy akorát tady dáte tady to download to computer. Nedávejte to nahoře, to rovnou se vám to uploaduje na Minecraft.net. Ty, co nemají koupený Minecraft, tak těm to nepůjde, to říkám rovnou. Tak ten skin, prostě ten, co se vám stáhnu, tak ten si takhle hodíte na plochu. A můžete prohlížeč zavřít konečně. Aspoň se mi to teďka nebude tolik set. Ten skin dáte přejmenovat a napíšete tam char a necháte to tam. Já už to tam jeden mám, takže já se ho přejmenuju. Takže si tam napíšeme ještě jednou char, malýma všechno. Teď dáme start a napíšeme do vyhledávače procento a data a zakončíme to zase procentem. Teď se nám ukáže tečka Minecraft. Tak tu rozklikneme. A tady máme bin, config mods, úplně to samé, co jste tam měli, když jste tam chtěli dávat nějakou tu mapu. Takže rozklikneme bin a tady máte Minecraft v Javě. Musíte na to mít buď 7zip anebo WinRAR, já radši dávám přednost WinRARu a ten, kdo ho tam nemá, tak vám dám odkaz na stáhnutí dole v popisku videa. Takže tady prostě na to kliknete pravým tlačítkem a dáte otevřít v programu WinRAR archiv. Až si vám tohle to načte, tak zase tady tu složku můžete zavřít. Tady máte různý ty soubory a vy si otevřete mob. A tady prostě máte villagery, ender dragony a tedy. Vy tam máte char taky stejně jako já jsem ho tam měl, takže vy si najděte char. Vy to asi budete mít potom seřazení podle ABCD. Tady mám char. A dáte smazat soubory. Takže až se vám to smaže, tak vy akorát jediný, co uděláte, je, že tohle si necháte otevřený. A tady ten skin, co jste si stáhli, přetáhnete do toho a dáte OK. Tak, teď by se nám to tam mělo, teď už by se to mělo tam být. Já si to radši ještě jednou zkontroluji, ano, mám tady char. Můžeme zavřít a zkusit spustit Minecraft, co to budeme mít. Tak. Takže jinak, takže teď to můžeme rovnou zkusit. Zkusíme to na našem YouTube serveru. Ne serveru, ale saveu, tady jsme si tam hodili. Takže můžeme se podívat a vidíte, máme ten skin. Takže
pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Jestli jsem vám pomohl, tak taky dejte like. A jestli u mě nemáte odběr, tak se ho dejte, protože si myslím, že by to mohlo být hustý. Takže u příštího dílu. Čau.